Teď začíná video 2. Rekapitulace. Povedlo se nám dostupovat za 22 hodin do Slovenska k moři z Prahy. A teďka se v tomhle druhém díle budeme zabývat tím, že se musíme dostat zpátky do Prahy. Rekapitulace konec. Takže jdem na to. Zlato. Byli jsme tady ve Špáru, potkali jednoho našeho fakt dobrýho kamaráda. A to je kozel. Je vychlazený, takže pohodička. Až si jich koupíme víc, tak zbytek bude na Hero Hero. Budeme tropit neplechu. A to bude až v Budějcích, jo. A v Budějcích bychom chtěli mít zastávku. Na nekozlíčka, ale taky moc dobrýho pivíčka. A na záchytku. Nás tam nevezmou se všema těma věcma. Vezmu, jo, to bude dražší. Tak to je dobrý, no. Já se ještě kouknu, jestli nám nenapsal náš zachránce a pravděpodobně nám nenapsal náš zachránce, takže budeme muset pokračovat po cestě tam tím směrem. Ano, ukazuju tím kozlem, takhle. Tam půjdem. Ukazuju tam, kam neukazuju. Ale vzkazuju všem, kdo ukazují špatně rukou, třeba levačkou, ať neukazujou. Takže my se vydáváme cestou necestou, kozlem nekozlem, teda s kozlem. Ne. Kozel tu není, kozel je v nás. Vyrážíme si najít místečko na stopování. Vzhledem k tomu, že náš milý odvoz Gal nám stále neodepsal, musíme si poradit po svém. Tady je benzínka, Petrol. A tamhle je nájezd na dálnici. Za tím kruháčem. That means, což znamená, že je možné, že bychom tady kousek odsud někde mohli stopovat. Třeba stopnout si cestu do Prdele. Jo, je jinak nádherný, jako počasí, všechno. Je horko jak svině. Fuj, to jsou chcanky. To pivo je teplý, že už se to nedá pít ani. Fujky. Našli jsme si místečko na stopování. Vyhlížíme LJ značky, aby jsme si ptali, jestli nejedou do Lubliáně. Protože přesně takový lidi bychom potřebovali, který pojedou do Lubliáně. Ale zatím tady máme jenom samý KPčka, no. Takže bohužel nedá se svítit. Asi to vypadá, že se budeme muset zeptat na karton a napsat si na karton. Stopování na Lublán není úplně tak pozitivní, jako bylo stopování sem do Slovenska dolů k moři. Momentálně tady stojíme, stopujeme, spíš já tady stojím. Buď se povede, nebo se nepovede, to uvidíme a vy to uvidíte také. Teď jsme dorazili, nevím ani kam, ale Kuba si to vybral jako skvělý místo. Dobré. Na té kameře to vůbec nevypadá tak depresivně, jak to vypadá v realitě, ale realita je taková, že fakt extrémně moc chčije. My tady stojíme jak bezdomovci u Lidlu. A jdeme chálovat junior s houskama. A jdeme jíst housky a salám se sýrem. Top jídlo. A vyskytla se nám tady naděje v podobě duhy, což je znamení, že to prostě dokážem. Každopádně zatím tady čekáme a snad se dočkáme. No, tak snad. Tady odjíždí náš odvoz. Nikdy v životě bych nečekal, že nám zastaví samotná žena. Každopádně stalo se. Sice žena měla možná tak víc metrů do výšky, jak my dva dohromady. Byla taková avatarka, jako asi by nás zmlátila, kdyby chtěla. Takže nás vzala velice v topu, takže jsme teďka na nějaké benzínce a budeme zkoušet stopovat dál. A buď se zadaří, nebo nezadaří, uvidíme. Jak to vypadá, když jsme zaseklí na benzínce, kde nic nejezdí, píšeme novou ceduli,
protože naše cedule už nějak nefunguje. Chtělo by to novou ceduli. Směr Villach, pane. Je dílo. Picasso, kámo, při práci. Já? Tvoje ruka. Tak to mě mrzí. Je to nádherný tady sice. Cedžimského. Kámo, kdo tady pěstuje? Každopádně benzínka nám nevycházela, po hodince to vzdáváme, protože jsme extrémně rychlí a na té benzínce toho moc nejezdí. Skoro nic, ať jsem přesnej. Tohle je krásný. My půjdeme dál na nájezd na dálnici a tam zkusíme stopovat, pokračovat v tom. Každopádně nevíme, jestli se nám to úplně podaří. Gambáč, Budvar, jo, Budvar. Já za zub budem vařit, Budvar. Vařit. Budvar. Vařit. Var. Budvar. Vařit. Ale máme to tady krásný kolem, všude. Je to nádherný, jako reálně jsme si nemohli vybrat hezčí cestu kolem dálnice. Tak na to jdu se podívat. Dobrý den. To je nádhera. Fakt bych tam skočil, ale ten proud je opravdu silný. Takže asi to dělat nebudeme. Asi určitě. Kde jsou ty kapři? Modří bratři. Je to nádherný. Ještě nám zbývá kiláček. Potřeba bychom, aby nás Budějovický Budvar začal sponzorovat. Naším cílem momentálně není se ze Slovenska vrátit domů, ale vrátit se do hostelu, kde točí skvělej Budvar. Jde auto. Tak to probíhá naše úspěšně neúspěšné stopování. A proč je úspěšné? Protože je úspěšně neúspěšné. Stopnout někoho je opravdu těžký, teda my jsme ještě na kraji Slovenska, chtěli bychom do Villachu, do Rakouska. Jsme právě, že ho změnili i místo, aby jsme mohli stopovat trochu efektivněji nájezdu na dálnici. Každopádně ani nájezd na dálnici nám nepřináší štěstí, už jenom z toho důvodu, že tady na dálnici můžou najíždět na oba dva směry, tím pádem to máme o něco horší. A pokud nikoho nechytíme za chvíli, tak se přesuneme na plán B, což znamená vrátit se na benzínku, kde jsme stopovali předtím. Jezdilo těch aut naprostý minimum. Zkusíme to nějak do večera vydržet, postopovat co nejdýl, co to půjde. Jakmile překročíme ty hranice tady Slovenska, Rakouska, tak věřím, že už budeme mít větší štěstí. Lidi to mají takzvaně na párku. Že kdyby jsme před 5 lety, nebo si mi před 5 lety neřekl, že nemám brát ten perník, tak jsme ho brali teďka spolu a už bychom byli doma. Ale ty ne, vole, nebudeme fetovat, že jo? Budeme čistí, je to lepší. Ne, není, vole, já chci pivo. Naděje umírá poslední. Každopádně řekl bych, že poslední jsme tady my a ta naděje už odešla. Je 10:30 večer a doufáme, že za půl hoďky chytneme někoho, kdo by nás hodil do Villach, což se pravděpodobně nestane, protože většina lidí, co tady jezdí, tak jsou Němci. Němci prostě neberou. Pokud to nedáme teďka nějakýho stopa, tak půjdeme spinkat a ráno moudřejší večera. Tak vzhledem k tomu, že už jsme lehce promrzlí, protože ono je docela kosas, to se nezdá na zdraví. Je to prostě pravda. Můžeme si dělat písmenkovou polívku. Si uděláme polívku a budeme chrapat. Tak vzhledem k tomu, že se nám nepoštěstilo, jsme hnedka u vody, takže tady bude komárů požehnaně. Proto oba budeme spát ve stanu. Já tady nemám ani kam bych si natáhl hamaku, takže bohužel. Tohle bylo naše hezké místo na spaní. Tamhle je benzínka, kde stopujeme.
a budeme stopovat dál. Vyspali jsme se úplně nádherně, v noci byla zima. Bylo to top, no, stane nám docela pomalu. Jsme pořád na benzínce, nepřestáváme věřit, načerpali jsme v noci nové síly, držte nám palce, i když potom, co tohle video uvidíte, tak už jsme dávno v Česku. Přestáváme mít takovou naději na této benzínce. Počkáme ještě chvíli a pak když tak půjdeme na ten vlak, no. Ale musíme počkat, musíme vydržet ještě. Jsme zpět na místě činu. Tady u mekáče předraženýho, který je na druhé straně. Tak jako správní nomádi si jdem ukuchtit cháleček. Každopádně jsme prostě na tom stejném místě, kde jsme byli předtím. A je to krásné. My si jdem dát obídek prostě tady. A je docela teplo, což je krásný. Je to jako upřímně docela nádhera, protože tady jezdí docela dost Čechů kolem. Takže je dost možný, že bychom se dneska mohli i dostat třeba do Budějovic. Třeba se nám povede, třeba taky ne. Tak, našli jsme si místečko na stopování. Jsou tady 2 výjezdy na dálnici, což znamená, že my budeme tady takhle uprostřed. S tím, že jezdí tady docela dost Čechů, ale samozřejmě nevíme, jak moc z nich bude plných, nebo jak moc budou ochotní nás vzít nebo ne. Takže každý čeká prostě na jedné straně a zkoušíme to. Jsme na papaní, takže snad tam to vyjde. Povedlo se nám chytit tady tenhle karavánek. Týpek si šel ještě odskočit jenom. Říkal, že za 10 minut vyrazíme. A opustíme tady tohle nádherné místo, protože tady je to fakt jako extrémně krásný. Can you mir sagen, bitte jetzt? Kdo koukal na minulé video ze stopování do Chorvatska, tak už ví, že jsme měli pauzu v Ansfelden, odkud jsme jeli vláčkem, motoráčkem kousíček. A představte si to, jsme zpátky v Ansfelden. Akorát, že cestou zpátky. Akorát, že cestou zpátky, že jsme na druhé straně. Ještě to tady musíme nějakým způsobem zmapovat, aby jsme věděli, jakým způsobem si najít ten stop. Každopádně na cedulích už tady je napsaná i Praha, jak můžete sami vidět. Tamhle vzadu je napsaný Praha. Zrovna jsme si říkali, že máme fakt pohodu. A nemáme pohodu, jak ten týpek tamhle prostě. Ten má mnohem větší pohodu, jak my. Chilluje. Má tam chladáček. Kubo, kde máme my chladáček? Už nemáme chladáček sebou. Už se ho netaháme chladák. S pivečkama studenejma. Už jsme zaujmuli, nebo spíš já jsem zaujmul ultimátní pozici na stopování. Kuba se šel mezi tím podívat tam vedle na benzínku, jestli náhodou někdo nepojede do Česka, že se bude přímo ptát těch Čechů. A já tady jsem jako panáček testovací. Testuju, jestli nám někdo zastaví. Stopování na Ansfelden nám zatím úplně extrémně nepřeje. Každopádně byli bychom rádi, kdybychom chytili nějakýho Čecha, který by zrovna jel třeba do Prahy jako tenhle. Dojeli jsme do Lincu, teďka musíme dojít pěšky na čerpací stanici, protože když jsme týpkovi řekli, jestli je po cestě čerpací stanice, tak on řekl jo, a potom nás vyhodil u vlakové stanice. PlayStation je stejný jako gas station. Ano.
v Lincu, jak už jsem říkal. Teď jsme před chvílí došli kousek od benzínky, kde budeme stopovat. Snad se nám zadaří, no. Potřebujeme chytit někoho do Frenštátu, a nebo po případě rovnou za hranice Česka. Typka nás vyhodila tady ve Zvejtu. Cvojt. Mega kousíček od českých hranic. Něco kolem 7. A teď záleží, no, jestli se nám povede někoho stopnout, anebo ne. Velký nadšení. Ale to je vždycky prostě. Když už jsme si plánovali, že půjdeme na druhou stranu vesnice, aby jsme tam stopovali, tak přijel Čech, zastavil a bum, jsme ve Vyšším Brodě. Máme vodu, protože jsem se zeptal nějakých Rakušanů, co tam seděli před barákem, jestli nám nedají vodu. Natočil nám vodu pán, byl moc hodnej. Každopádně my jdeme teďka zkusit stopovat dál, jestli nás někdo nevezme do těch Budějic. Prostě a EDMka. Tak jsme chytili dalšího stopa. Půjdeme do Rožumberka tady tímhletím fárem a pán tam tohle fáro nechá. A následně by nás měl vzít snad osobákem do Krumlova, což už je od Českých Budějovic úplně mega kousíček. Takže super. Čekali jsme tady ve Vyšším Brodě na stopa asi tak 15 minut. Chtěli jsme si dát jedno pivenko. Že by uhnul, vole, kousek do strany, ne, vole, prostě je čkartou, ty vole. Nás stop z Vyššího Brodu dostal až semka do Českého Krumlova s tím, že tady je výjezd přímo na Budějovice, 9:30 večer a třeba někoho chytnem. Jako oproti Praze to mám tady asi radši a to jsem tady byl jenom párkrát, ale to bude asi tím. My jsme sice nenakradli 4 miliony dolarů, ale 400 milionů dobrých pocitů, protože jsme právě před chviličkou dorazili do Budějic se slečnou. Naprosto nechápu, že prostě v noci takhle ve tmě zastaví 2 dementům, jako jsme my. Ona si teda původně mysleli, že jsme jenom jeden dement, jak nám sama řekla. Tak si myslela, hele, klučina sám prostě tady uprostřed noci, sama jsem stopovala, tak prostě zastavím a nakonec to dopadlo tak, že my jsme teďka v Budějicích, protože ona jela do Budějic. A dokonce jsme řekli slečně, jo, my jdeme do hospody, jdeme na pivko. A ona na to, no, a do jaký hospody? A my, no do hostelu. A ona na to, jo, tam jsem dřív pracovala. A víte co, ona nás ještě hodí. Doslova pár metrů k té hospodě. 2 krásný zrzečci, takže na zdraví. Před pár hodinama jsme byli na Slovinsku s tím, že jsme si mysleli, že tam budeme zaseklí na té benzínce ještě fakt dlouho. Pak se najednou objevili Němci, na který jsme celou dobu nadávali, tak se najednou objevili nějaký 2 Němci, kteří byli v pohodě, Němec a Němka. Odvezli nás fakt daleko, přes celý Rakousko prakticky. Dali nám pohledy prostě, tak mi to vypadlo, pohledy nám dali, aby my jsme je poslali za ně, takže nám jako fakt věřili. A my samozřejmě odešleme, určitě. Je jich asi 20 těch pohledů, máme v batohu. A musíme je prostě poslat. Já z toho mám jako radost, obrovskou. Fakt jako velkou radost. Jak probíhají oslavy 2 naprosto chorých chlapců, kteří dnes dojeli ze Slovenska. Naše dobrodružství v hostelu končí. Teďka jdeme do Stromovky v Českých Budějovicích zkusit najít místo na spinkání. Hrajem si na Slendermana teďka. Mám prostě světlo, který svítí asi takhle. A na dálku svítí úplně jako 0. Je to docela suchý, jak je to pod těma stromama. Stejně ráno vstanem brzo. Jako není to moc mokrý. Tady je naše místečko na spaní. Park Stromovka nám nabídnul naprosto krásného úkrytu. Jsme se nádherně vyspinkali. Už nějakých 8 ráno. A my
půjdeme hledat místo na stop. Našli jsme si benzínku tady, teď budeme stopovat dál na cestě. Kuba šel najít Boba a Bobka. Nevím teda jako kam šel, ale šel ho najít na záchod, tak třeba ho tam najde. Tady stopuji, Kuba je tamhle vzadu za mnou. U benzínky byly neúspěšní jak cip. Teďka nám vyhládlo, a protože známe nejlepší místo na burger v Českých Budějovicích, tak tam jdeme. Aby jsme odhodlaní, tak i když ta cesta je 40 minut, tak my tam jdeme. Ale jdeme pomalu jak německý důchodci na výletě, takže tam budeme asi za hodinku až. Jsme u Bouda Burger. Povedlo se nám sem dorazit. Teďka máme hlad jak cip, takže čekáme na burgíček. Ty pisoáry jsou dnešní nějaký zvláštní. Nevím, co to je, to je pisoár? Tohle je pisoár? Už nevím, jsem zmatený. Tady našli místečko na stopování hnedka u Bouda Burgers, protože jsme tady viděli x pražských SPZ-ek. Každopádně to ještě neznamená úspěch. Jsme v Praze, jsme mezi Želivskýho a Florou. S tím, že prostě se nám to teda podařilo. Tohle už pro tentokrát nebudeme potřebovat. Třeba někdy příště zase vytáhneme kouzelný cedule, aby jsme zamagičovali, udělali čáry, máry, fuk a s tímto nádherným dílem se vám končím. Takže jsem to poplet, ale prostě by stačilo, že jo. Takže takhle to je zakončení vlastně celý z těchto 2 dílů ze stopování, protože tímhletím jsem to chtěl úplně uzavřít. Chtěl jsem říct, že pohlednice jsem odeslal a snad se dostanou tam, kam mají. Stálo to pár korun, ale jsem rád, že nám takhle jakoby věřili lidi na cestě stopem a ještě nám dali pohlednice, aby jsme je poslali za ně. Takže docela sranda.